Domácí test Veroval, s nímž můžete rychle zjistit, zda jsou vaše potíže způsobeny infekcí močových cest, se spolehlivostí 97%. Provedení testu je jednoduché. Potřebujete jen pevnou podložku a hodinky. Před začátkem testu je nutné se důkladně seznámit s návodem k použití. Odběr vzorku moči je nejvhodnější provést ráno. Vybalte obsah krabičky, který tvoří dvě foliová balení po jednom testovacím proužku s vysušovacím prostředkem a návod k použití. Balení obsahuje dva testy. Výsledek, který můžete znovu zkontrolovat. Odeberte si čerstvou moč do čisté nádobky beze zbytků čistícího prostředku. Nádobku naplňte močí nejméně do výše 3 cm. Moč nesmí přijít do styku s vodou z toalety a u žen s vaginálním sekretem. Nyní vyjměte z foliového obalu testovací proužek a obal odložte. Testovací proužek ponořte do vzorku moči v nádobce a dbejte přitom, aby byla po dobu asi 2 sekund ponořena všechna 3 pole testovacího proužku. Nadbytečnou moč otřete okraj nádobky. Testovací proužky položte na foliový obal. Po dobu 60 sekund s nimi nepohybujte. Potom co nejrychleji odečtěte výsledek. Mohou se objevit různé barevné odstíny s různou intenzitou. Po uplynutí celkem 2 minut již výsledek neodečítejte, protože by mohl být nesprávný a zbarvení na okraji testovacích polí po uplynutí 2 minut již není odpovídající. Pokud se v žádném poli barva nezměnila, je výsledek testu na infekci močových cest negativní. Trvá-li ovšem podráždění močového měchýře nebo se dále zhoršuje, konzultujte potíže s vaším lékařem. Pokud bělavé testovací pole vlevo změní barvu na fialovou, pak jsou v moči bílé krvinky, které bývají často známkou zánětlivého bakteriálního onemocnění močových cest. Pokud bílé testovací pole ve středu proužku změní barvu na růžovou, pak jsou v moči nitrity, které vznikají působením bakterií a jsou tedy jedním z nejdůležitějších parametrů k prokázání bakteriálního zánětu močových cest. Pokud na žloutlé pole vpravo změní barvu na zelenou, pak jsou v moči bílkoviny. Ty jsou přítomny v moči často u onemocnění ledvin, mohou se vyskytovat při zánětu močového měchýře nebo prostaty a rovněž při krvácení do močových cest. Berte v úvahu, že ne všechny 3 parametry musí být pozitivní. I při pozitivních výsledcích 1 či 2 parametrů konzultujte prosím další postup s lékařem. Dotazy k testu Veroval vám v pracovní dny v době od 8 do 16 hodin zodpoví naši operátoři na bezplatné infolince 800 100 300. Hartmann. O krok dál pro zdraví.